Za své dlouholeté kariéry jsem se setkal s mnoha a mnoha rodiči, kteří dlouho váhali, jestli dá dítě do speciální školy. A drtivá většina z těch rodičů za mnou potom přišla anebo za svým třídním učitelem a říkali, že já už jsem to neudělal dávno. Najednou ten můj kluk, holka, dítě, on je doma šťastný, on si chodí hrát, chodí spokojený spát a chodí rád do školy. Máme tady děti, které skutečně mají už takové rituály, že i jejich rodiče jednou týdně o prázdninách musí zajít ke škole, podívat se, jestli škola stojí a jestli opravdu otvíráme 1. září. Myslím si, že tohle se asi na základních školách tak často neděje.